Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska, Venda si myslí, že na něj koukám, nekoukám. Dneska tady po další době medvěda. Jsou tady nové mapy, vím o tom, točili jsme to i k Vendovi. Už před 2 dny nebo včera, teďka nevím. Jenom jeden člověk a jinak samý medvědi. Tady doufám, že nebudu ten člověk. Nejsem, takže super. Co ty? Taky jsem medvěd. Pecka, tohle moc nemám ráda, když jsem člověk. Ale jinak koupila jsem si toho novýho medvěda, jsou tam i nový medvědi, mám toho novýho. A jsem krosto milej. Já tě vidím a počkej chvilku. Jo, vidím to. Teďka běžíš ke mně? Ahoj. Tak si dáme fotku, pojď ke mně. Říkáme, z jaký strany tady? No, to je jedno. Proč nás tady tolik? Já nevím, ale mohla by si stopnout jako líp. Já stůj, nevím, jak si mám stoupnout se na rafičce ty, protože já nevím, jak mám stát, že jo. Já tě vidím ze všech stran stejně, víš. Aha, dobrý, mám to. Tak jako, jdem chytat. Ty mě můžeš vidět jako takhle v pohodě, ale já tebe ne. Tak jo. Jdeme zkusit chytit toho člověka. Nevím, jestli to bude holka nebo kluk, to fakt nevím. Tak nemusíš nic chytat. Aha, dobře. To bylo asi rychlý. Třeba ten člověk nehrál. Je to taky možný. Možná jo. No, aspoň se nám přidali, že jo, coiny za výhru, takže si počkáme na další hru, což bude naštěstí za chvilku hned. A mohli bychom si dát nějakou tu novou mapu, pokud tam nějaká bude samozřejmě. Právě, škoda, že nebyla tahle ta červená, tohoto jsme s Maky ještě nehráli. To je taková nová taky. A neměli jsme ji teďka? Ne. To byla jiná? To byla jiná. Aha. Jak jsem do toho medvěda, tak jsem moc nekoukala. A jak to bylo ještě k tomu tak rychlý, že jo? Dobře. Stane se. Neměla čas na to. Hele, tady to třeba. Tudle. Není tohle stará? Ne, toho jsme nehráli taky ještě. Jo. Jak je přijde nějaká nová. Mně přijde, že jako kdyby teďko udělali spoustu tam hodně. Map. Ale tyhle ty dvě jsou od stejného tvůrce, jsme viděli. Zajímavý, ale. Jo, ale tak jako, co si budem, dlouho tam nic nepřidali, což je úplně super, že tam konečně něco přidali. To teda. Takže co seš, Maky? Co seš ty? Ty seš medvěd. Takže jo. Ne, ty seš... Jo, seš tady, tak dobrý. Neumíš odpovídat snad. Můžete mi říct, co to máme dneska za hry? Nevím. To ten medvěd líbnul? Možná. Já bych řekl, že jo. Tohle je taky nový, ne? Jo, to je taky nový. Proč přidali tolik map na jednou z ničeho nic? Co si budeme, je to fakt dobře a doufám, že už tahle ta hra vyjde. Bylo by to fakt dobrý, kdyby aspoň jedna mapa by vyšla. Jo, jako my normálně točíme 3 hry. Takže tohle je třetí hra a potom to končíme. Ne. Asi možná. Cože? Tak ne, no. Tak ne. Tak jdeme hrát. Jo, dobrý, Venda tady je. Jak ne, hlavně že já, že jo, víš, že jste no jasný. A škoda, že si to nemůžu vzít. Právě, taky si říkám. Jsme se prošli. Super. Dobře. Jo, tady je to nahoru. Tak jdem. Dobrý. Kurňa. Já tam nevylezu. To je celkem... Dobrý, už jsem tu. Špatný. Zajímavá mapa ale. Zatím jako... Hustý. Celkem bych byla nerada. Potkat někde... Já, tamhle pazla. Medvěda, protože bych si chtěla celkem projít tu... Já, to je medvěd, je ty jo! Jdu, on vypadá jak člověk, jo, Vendo, když tak. Co? Ten medvěd. Dobře. No, ne, že bych ho teďka lákala na vás, jo? Ale právě jsem to udělala. Hele, já jsem napsal, že jaký jsou barvy, jo? Já jsem je teďko našel. Jo, já nemám zapleče, tak si ho zapnu. A... Mám tady maják. A puzzle. A zajímavé, že na té mapy zrovna jsou jenom 3 puzzly. Jo. A mě jak šíleně skáčeš, Maky, co se děje? Utíkám před medvědem. Já jsem ho totiž tak trochu navedla dolů do té
do toho našeho včelího úlu, když bych řekla. Jasný. A on tak trochu je tam všechny pozabíjel. To však pro nás je to dobré, nebo aspoň pro mě, že jo, já jsem nahoře. Jo, a já už vidím ty barvy. Teda ty, co si našel ty, jo, ne ty, co se klikají. Dobře, škoda. Tady můžeš líst i, ne, tak jsem myslela, že potom na tom okapu se bude moc líst, tak prej ne. Čau, Vendo. Dobrý den. Tady nahoře jsi už byl? Ne. A mi to ani nikam nejde. Aha. A je pěkně trapný. Ale můžeš jít na střechu. A k čemu mi byla střecha? No, zaprvé máš tady Sejra. Dobře. A můžeš ještě vejš, nevím, co je vejš právě, víš? No jasný, už jsem tady. Třeba by tam mohly být ty barvy. Což je asi dost malá Aha. pravděpodobnost. Já jsem se nemohl dostat vejš, proč mi to nejde? Nevím. Nic tady není. A škoda. Ale je to celkem dobrá schovka, když se to tak vezme. Pejní stejně není. A ty barvy tady vzadu úplně v pohodě jen tak? Kde? Zatím, vzadu. Ale ty jsi pod tím nižším, ne? No, nevím, pojď se. Počkej, obcházím to. No tak já byla úplně nahoře, že jo? Aha, dobrý, mám to. Tam nic není. Druhej puzzle. Ok, ještě máme minutu a půl. Ještě někde toho... Bacha, toho... medvěd. Dole, vpravo. Jo. To je ten kluk, jo? Jo, jo, jo. Já právě předtím myslela, že to je nějaký hráč. A on to hráč nebyl. Kurňa. Jinak toho, ten Sir no. jsem... No. Slyšela někde tam, jakoby na druhou stranu. Já zdrhám před ním. Okej, okay. Já bych ti pomohla, ale já nevím, kde jsi sebral ten Sir. No... Na té střeše. Na té střeše, kde? Jo, tak jsem říkal, že je na střeše. Jo, tady, ale na nějaký mrňavý střeše. Problém je teda ale, že nevím teda kam s ním, no. Jo, vidím tě. Já ho někde slyšela tady. Ale taky nevím, kde to bylo. Vůbec nevím, kam to mám dát. Jo, tady už ho mám. Šoupni ho tam, 19 sekund. Takhle aspoň možná přežiju toho medvěda. On byl totiž tady dole. Já jsem ho právě někde slyšela a nevěděla jsem kde a ono to bylo tady dole. Takže je dobrý. Drž mi maky palce, 11 sekund. Ne, ne, ne. Zabil mě, ale jak to dokázal, když on byl takovou dálku ode mě? Já to vždycky prostě nechápu, že třeba já, když hraju za medvěda, tak vždycky ho nedokážu zabít. No. Strašně dlouho to trvá a teď on se mě jenom dotknul a bum. Jak to funguje tady to, prostě já to nechápu. Hele, to ti asi neřeknu, ale my si teda dáme ještě jednu hru, výjimečně si dáme čtvrtou hru a svědí mě nos. Hrozný. A už by se to jako mohlo překliknout, ty mapy. Jo no. Bylo by to jako dobrý. Tady třeba nechápu vždycky, jak to dlouho čeká a pak ještě 8, 7, 6, 5. K čemu, když rovnou bych tam dala ty mapy, ať můžou hlasovat, protože to hlasování tam strašně krátce. Teď dám tuhle červenou mapu. Jo. To hlasování tam je strašně krátký, že jo? To teda. Takový na prd. Takže jdeme zkusit další novou mapu. A mám 22% na medvěda. Taky. Já, to se mohli být klidně spolu. Bylo no, celkem no, dobrý. No fuj. Hej. Survivor. Taky. Opravdu? Ne, víme, že ti to řeknu, jsem medvěd. No. Co je, co? Nechci, abys byla medvěd. Nemám ráda. Ježišmarja, ten pohled je zase tak hroznej. Jak jako hroznej? Takový nezvyk. Jak to má, jakoby tenhle ten medvěd je strašně veliký. Takže no. Úplně, jako strašně málo vidím. Aha. Jakoby před sebou, chápeme se. Jo, a myslím si, že vás asi jako ani nenajdu, protože prošla jsem už celkem velký kus a zatím jsem nic nenašla. Jasný, no. Takže to bude spíš jako náhoda, jestli vás vůbec najdu. Já jsem teďko někam zales a já vůbec nevím kam. Jo, to jsme dva. Kde to sakra jsem? To asi musí mít nahoru, oni budou všichni nahoře. Mám ono to vypadá všude stejně sakra. Já jsem ale nějakým portálem prošel, víš? Portálem?
Vete, já to teď zase nějakým port... Ještě tady jsem nějaký černý místnosti. Jako doslova černý místnosti, jo. A ještě jsem stále nikoho nenašla. To je divný. No, tak... Myslím si, že to máte vyhraný. Den 990. Dobře. Jo, tady je možná ten portál? Ne, to je jenom nějaká tyč. Nějaká tyč. Jako, nechci nic říkat. Našla jsem sýr. Sýr. Teda toho medvěda na ten sýr. Ale, nechci nic říkat, ale je tady brutálně tmavo. Že nic nevidím, jakože... Nedívím se ti. Lidi, můžete mi říct, kde ty lidi jsou? Já jsem se zrovna schoval. Teďka jsem někde, kde vidím jenom stěny. A lezu někam nahoru. Kde absolutně nic není, jo. To chceš. Ještě jsem fakt nikoho nepotkala. Teďka si připadám strašně blbě, ale nemám proč, fakt nic nevidím. Já jsem teďka udělal puzzle. A jsem na to hrdý. Ty vogo, Maki, kam jsi vlezla? Já nevím, jak odsaď. Jo, tady možná. Jako, je to celkem jako sranda, no, musím říct. No, strašné, já fakt úplný fitím. Až tak tohle je pěkně blbá mapa. Já nevím kam teď. Maki se ztratila. Ne, jako fakt, Vendo, já fakt nevím kam teď. No jasně, já tě chápu, no. Jako tato mapa je taková hodně teda ztrastilplná. Příště jí dávat nebudem. Příště jí dávat fakt už nebudem. Já bych ráda jako aspoň někoho našla za těch minutu a půl. Ale zase jsem v té místnosti, kde nic není, ne. Nebo kde je jenom ta místnost. A nemůžu se dostat pryč. Ups. Ups. Halo, já chci pryč. Všichni Maki udělali? Puf. No, ale jako jo. Já fakt nevím, jak odsaď. A je špatný, jak se odsaď mám dostat do háje? Nic jsem šla k tomuhle tomu. Ty jsi byla v tom portálu, tak běž do modrýho portálu. Ale tady žádný portál nebyl, já prošla dveřma. Aha. Normálně. Už jsem se dostala z toho. Ale furt jsem nikoho nepotkala. Ani puzzle jsem neviděla. Tak to je fakt divný. To bude fakt něco špatný, jo. Jsem vůbec ve správném. A ty jsi taky v tom labirintu, jakoby. Hele, já jsem v nějaký místnosti, já vůbec nevím, jak se jako laboratoř. A já jsem ve vodě? Já byl v nějaký kuchyni teďko. Co? Ale... Hej, já nevím. Chci aspoň najít někoho člověka. Jakože... Aha. To je blbá mapa. To je blbá mapa. Jinak napište do komentářů, co si o ní myslíte vy. Jo. Ale... Lidi! Já vidím lidi! Kde? Před sebou! Keci! Na posledních 10 sekund najdu lidi. Jo, to chcete. Paráda! Tak ještě chci někoho zabít. A kurňa. Maki, no? No. Běž pryč. Jeden mrtvej. Běž pryč. Nechoď za mnou. Hej, umři. Jsi takový... Aspoň dva lidi jsem zabila, ale... Na poslední 20 sekund najít lidi je fakt špatný. Ale jsi takovej jako roztomilý medvídek k pochování. Jo, ale sorry, tak tuhle mapu v životě nedávám. A my to tady ukončíme. Úplně mě to vydeptalo až. A hrozná mapa. Takže tuhle mapu už nehrajeme a my se uvidíme u dalšího videíka, takže se mějte krásně a čus. Čus.